Polsko v centru zájmu Horizontu a na telefonu Vít Dostál, ředitel výzkumného centra Asociace pro mezinárodní otázky. Dobrý večer. Pane Dostále, posouvají nebo neposouvají současné výroky blíže plán na založení americké vojenské základny v Polsku? Já si myslím, že posouvají. Přinejmenším ten návrh nebyl ústy Donalda Trumpa odmítnut, čili je pravděpodobné, že ta vyjednávání se budou dále pokračovat. Bude anebo je ten finanční faktor, tedy podíl Polska na obranu, který vydává na poměru na HDP a taky platba za to připravované zařízení nebo za tu základnu nakonec rozhodující? Budou ty peníze rozhodovat? Já myslím, že důležitým faktorem je určitě ta skutečnost, že Polsko bere svoji obranu vážně a že vydává alespoň ty 2% HDP na obranu. Ale stejně tak bude důležitým faktorem i to, jak se vyvinou vztahy mezi Spojenými státy a Německem. Je totiž důležité si uvědomit, že pokud má vzniknout nějaká nová základna Spojených států v Evropě, a tedy konkrétně v Polsku, bude to pravděpodobně znamenat i to, že přítomnost amerických vojáků jinde v Evropě se zmenší a nejsilnější přítomnost je v současné chvíli v Německu a právě s Německem mají Spojené státy řadu konfliktů a mimochodem i toto bylo zmíněno během té návštěvy Andřeje Dudy na té tiskové konferenci, kdy Donald Trump poukázal na to, že Německo není tak kvalitním partnerem pro Spojené státy jako například Polsko. Já děkuji za tuhletu reflexi tématu americko-polských vztahů nebo konkrétněji možného zřízení americké základny v Polsku. My spolu